pryč. Vole, fuj. Já už jsem tu taky, vole. Musí... Přeskočit. Já budu koukat, jak mu půjde padat mrtvola dolů. Jo, takže budeš se odpojený tady na tý zdi, jo. Kdo skáče první, já to ne. Ležíš. Ty to musíš Hej, já vím, co udělej. Skoč a ne... Jo, skoč a odpoj se. Počkej, ale já se budu dívat na to chci vidět. Ne, já se... Dobré. Ne, to odpoj se, skoč a rychle se odpoj. To přežijete. Já vás chytám. Zkus to, holigane. Teď já jsem se dostal dolů, vole. To dáš. To je dobrý. Pojď, to dáš. Já ti věřím. Počkej, já vám... Dej dolů vednu anebo ten spike wall. Rampu. Když tam dáš rampu, tak se ti nic nestane. A i když tam dáš spiky, se mi zdá, tak ti to nebere hapka. No, spiky si hapka berou, vole. Ale když do nich skočíš, tak by se ti nic nemělo stát. Soubere, vole. O, tolik věcí. A na mě říká, neber si tolik zbraní, zbytečně o ně přijdem. Mám jenom 3. Pojď, ale musíš se rychle odpojit. Pojď, prostě vyskoč do vzduchu a ještě se v tu chvíli odpoj, to dáš. A nebo se spadneš ve vzduchu jenom, jako. Nic proti. Ale já mám své věci v bezpečí. Kámo, já jsem to měl lepší, já jsem to spadnul hned, já jsem se o to nemusel strachovat. Já jsem spadl taky dolů, ale byl jsem zase za to skurvenou stěnou. Jež pojďte, nebuďte posraní. To jsem zarobotil si hraje na žirafu, čum na to. Bukoval skrz tu barikádu. Ježiš, holigane, tak nebuď posraný, bo jinak tě trefím. Který jsi ty? Poskoč. Já prosím. Víš, jak jsme byli a nikdo nebyl. No dobré. Nikdo nebyl doma. Tě střílím, do podrážky tě střílím, vole. Tam v videu? A já. Tak to řekněte, hej tak, 1, 2, 3 a zkoušíte oba, odpojíte se oba. Super, já si ještě pěkně řeknu. Neběž ale po restoj, vole. Jo, ale střílíš na restoj. Ne, to je dobrý, vole. Tak skačte. Pojďte, vy to dáte. Nic co? Sakra, nic se ale nestane, nebuďte posraný. No dáš, vole, pustíte. Já to za vama, kluci. Já to zkusím. No jo. Tak pojď, kdo tam bude první, pojď, zkusíme to oba. Najednou. Ož, já jdu za vama, vy jste strašně lamy, ty vole. A to jdu skočit. To nejde, vole. Se To jdu neodpojím. skočit, čekejte, kucí, čekejte. Dobře, dal jsem to. Kucí, čekejte, už jdu skočit. Oši, já jsem tady za váma. Ty vole, jak jsi skočil, kámo. Počkej, až se uloží svět. Jo, kucí, dívejte se za sebe. Ty vole. Oh my god, si děláš prdel. Člověk se připojí na umřu, vole. Oši, jak se tam mám dostat za vama teďka? Hej, on tam fakt spí, ty vole. Nevím, že konečně failit, vole, co to je? Kucí, jak se mám dostat za vama? Přes ten pilar?
Já si tam placenu barricadu, čekejte. UICD, napíš prostě. No vylíš. Tu barikadu ještě placenu dementně, ty vole. Já žiju, Joši. Ty jsi fakt živej, vole. Ty jsi debil. Joši. To No tak já ne... To prdě. Ty vole, jak jsem zase jediný, kdo to dal, ty vole. Já už to taky, já to musím dát. Ty pičo, no tak. Počkejte ještě